Dobrý den, moje jméno je Dana Jirecová Tyvisen a jsem kadeřnice. Jsem také zakladatelka spolku Projekt Marionete. Náš spolek je charitativní spolek na podporu postižených dětí a dětí s kombinovaným postižením na cestě k jejich nezávislejšímu životu. Naším cílem je získávání finančních prostředků na nákup technického vybavení, které dopomůže těmto dětem na jejich cestě a podpoří jejich snažení. Za tímto účelem pořádáme 2.2.2020 první mezinárodní kadeřnickou show v Top Hotelu Praha. Přijďte se podívat, kupte si vstupenky, protože hosté, kteří mi přislíbili účast na tuto mezinárodní kadeřnickou show, jsou opravdu úžasní. Přiletí z Kanady, z Tajvanu, přijedou k nám hosté z Německa, z Rakouska, ale i české kadeřníky uvidíte. Veškeré podrobnosti můžete vidět na našich webových stránkách www.projektmarionete.com nebo se dozvíte více informací na našem YouTubeovém kanálu, na našem Instagramu a nebo Facebooku. Podpořte nás, sdílejte nás, lajkujte nás, buďte našimi fanoušky. Mějte se krásně a přeji vám hezký den. Dana Tyvisen.